Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa, takže možná už někteří z vás tuší, co by tohle asi mohlo být a třeba někteří říkají, no já tady vidím jenom zmáčkni tlačítko a nějaké divné pozadí, ale dámy a pánové, je to ta hra, The Last Guardian, ježišmarja, ok, už teda přišla konečně na můj YouTube channel, když já jsem ji hrála už dvakrát, ale to vůbec nevadí, jelikož hrála jsem ji dvakrát, ale vůbec si člověk nemůže všechno pamatovat a já s tou mojí pamětí už rozhodně ne, takže uvidíme, jak teda ten příběh dopadne, nebo nevím, jak dopadne, ale nevíte, jak by to dopadne, ale můžeme se na to všichni teda podívat. Společně je to teda od tvůrců Shadow of the Colossus, takže už možná budete tušit, že to bude úplně nádherná hra, dáme pokračovat. A teď budeme poslouchat takovej náš, nebo spíš takovej jeho děj. Takže už se nám to tady trošku rozostřuje, takže... Jak počítejte s tím, že vlastně The Last Guardian bude taková delší série. Takže počítám, že tak půl hodinky určitě budeme natáčet, aby jsme se někam dostali, protože tady to nepůjde, tak 20 minutek. Už slyšíme nějaký děcka. Hrají. Tak vidíme stíny. Co to je? Oh, ježišmarja, ta melodie, oh my god! Já jsem to úplně nadšená, protože už jsem se těšila, až ji budu nahrávat a vlastně co vy na to řeknete, tady máme teda náš krásný začátek, tady máme něco vlastně jakoby z té knížky, teda pokud jste viděli nebo koukali na unboxing Last Guardian, když jsem dělala, ale takovýhle věci tam teda nebyly. Jdeme poslouchat. Krásnou melodii. No do prdele, dneska mi to nejde. Krásnou melodii, ne můj divnoucí hlas dneska prostě vůbec. Oh, havánci. Pš, Angelino, už poticho. Taková zajímavá žirafka. Oh, jednorožec, to známe? Griff. O, tady máme divné tovary, které fakt vůbec, ale vůbec neznám. Tohle je asi Fénix. A z toho vzniklo triko. Triko, teda se to správně má říkat, ale nevadí. Takže tohle je takový ten mix všeho. Tak a teď budeme mačkat a to si užijete moje mačkání, protože to bude krásně slyšet. Takže už nám hra začíná. Vidíme krásný řetěz, krásnou travičku a krásný motýlky. Ježišmarja, zase motýlci, říkám já. Nebo jo, jsou to motýlci, doufám, že jo. Jo, to budu. A už vidím nádherného modrýho. A já tady koukám na motýlky a vůbec nekoukám, že tam jsou nějaký pírka. To bych mohla taky přeložit. V titulkách teda samo. Tak máme se pohnout. A máme vlastně ještě takovéto oblečení, to si pak hned vyměním. Protože jak jsem říkala, už jsem to tady párkrát odehrála. Takže tohle oblečení by on správně neměl mít. O, a tady máme krásnýho Trika. Takže první pohled bude takový děsivý. Tak pohnem se. Takže jsme se teda probudili někde v půlce ne hry. Vlastně nevíme, co se nějak stalo. Že naše kůže byla obklopena divnými znameními, nebo jak to říct, znaky. Takže znova za takový vymyšlený jazyk. Ježišmarja!
se nám probudil a jdeme trošku couvneme. O, on se mě bojí a já jeho taky, my se bojíme navzájem. Ahoj. Neboj. Kdybych měla, myslím, najít ty barely. O. Zkusíme jít někam. Ježišmarja, už jsem se zapomněla to ovládání. Tak. Tak hned se do toho pustíme. Otevřem si bránku. Abych si teda mohla změnit to v oblečení. Momentiček. Abych měla teda to základní. A to Riko... by měl mít taky... O, ne, to je taky nějaké jinačí. O. Sakra, kde je to základní oblečení? Já bych chtěla to normální. Zkusíme tohle, třeba ho najdeme někde. Ne, to nejsou taky... O, to je jedno, tak si nějaký necháme. O, tady máme taky barel, tam už nic není. Že mi kouká. O, co to máš? Ježiš, ty jsi nádherný, ty očička, on strašně krásně reaguje. O, zatím. O. Já ti to... Sežereš to? Nebo mám jí trošku dál, abys mě neviděl? Nebo je to moc daleko, viď? A te yeta kyachi ikastu zi otriko. Utsashiji nak osistastu awizi. Atashi shikastu. Neboj! Hlavně mě nesežer, já ti to hodím trošku blíž. Já ti to hodím blíž a tady se půjdu schovat, teda abys mě neviděl. Tak, sežer to. Já, ty mě nepustíš na sebe. Tak zkusíme. Sorry, říkám, já si to nepamatuju. Tak bum. A dostaneme do držky. Jeho pařátem říkám, no, takže krmi to až potom. Teď to papat nebude, ale my se jdeme trošku schrupnout. Jsem nevypnul Discord. Sakry, zase. Otrvné zvuky. No, vzbudíme se až večer. Slyšíme. Co to je? No. Tak dobré ranko, nebo spíš dobrý večer. Tak. A znova můžeme hrát. Oho. Oh, furt je slabý. Už to sníš aspoň? Jo, už to popa, ježišmarja. Výborně. Ještě mi stejně nevěří, takže já musím najít další barely. Vidím hned tady jeden nahoře. Tak jen půjdem. Jak nízlo to? Jo, chce víc určitě. Tak, máme barel. Šup s ním dolů a já tady trošku spadnu. Tak jdem. Ber. Už na mě čumí, jak mu svítí očička hezky. Tak jo, já se k tebe nebudu přibližovat, já vím, že bys mě vyhnal. No. Ježíš Maria, ten je nádherný. Máš barel, nevěříš mi? O, výborně! Jeden spapal. Hory! Já vím, že jsi nasraný. Už?
Proč na tohle čumíš? O, už ho sežral! Výborně, už jim budeš věřit aspoň trošičku. Na kamarádi, jak se nafouknul. Už bych ti ho mohla sundat, ne? A je tady jatýsi sůstým. A jo, už mě nechá, už mě nechá. A je tady najktu, a gotu, karagozikty, a tam. A když se nimos. Už na ně můžu jít, prej. Bolí, určitě to bolí. No jo. Tak a jdem zase spínkat, jo. Chudák, ten mi dává. To je naše seznámení. Tak chvilka napětí. A obrni mi joystick. A už ne. Tak tady budou mít takový dlouhý černý ukázečky. A už něco vidíme. Takže do nás trkal celou dobu von. Jo, zesky Maja. Nás čmuchá. Máš krásný nosánek. Ježiš, ty nozdry, hned bych tě chytila. Ne. To je takový šok, se probere a vidí tady velkou hlavu. Velkou roztomilou hlavičku. Tak, jsme kamarádi, viď? Takže tady nám napovídá jako volat. A já bych mu měla teda pomoct. A už mi teda dovolí na něj i líst, já jsem tak drzá. A já mu teda pomůžu. Tohle sundat. Tak pojď. Táhneme! A máš to pryč, kámo. Je to lepší? Jasný, že je to lepší. Rychle to ze sebe oklepej. Pořádně. škráb. A je to pryč. No. Takže ještě pořádně to dát dolů, jasný. No a takhle vypadá teda náš krásný triko. Roztomilý, jo, já tě pohladím. Jo, sesky Maria. No jo. Je to jak pejsek. Takže... Co bychom měli udělat? My bychom měli najít nějakou cestičku a jít trošku dál. A teď najdu cestičku, mám pocit, že je to tady. A on vlastně bude chodit takhle za mnou hezky. Takže si ho zavoláme. No pojď, malej. Tak budeme si navzájem pomáhat, jo? Jelikož já se sem nedostanu takhle sama. Já tam vidím barel. Jasný, že ho bude chtít. Tak pojď. Sníž ho. Koukáš tak na něj. Já nic nevidím. Ne, to nebylo v plánu. Co mi to děláš, kámo? Ježišmarja, jsem nechtěla jít dolů. Nahoru. A on si ho dá, on si dá sváču mírnou. A já tady musím vytáhnout další barel. A ta kamera mě zabije! Ježišmarja. No, on si dá aspoň další pochutinu. Tak, v klidu. Já si na tebe tak hezky vylezu. On vždycky jak to sní, jak je načepířený úplně. Jak Číča. Tak, skočíme dolů. A já se tady poplazím. Mezi sutinami. Oh.
Krásné to světýlko. Už to tady vypadá tak, jo, abych byla hned špinavá. A mám pocit, že on je taky. Tak. Jsme na druhé straně. Les, kámo, les. Co tady vidíme? Vidíme tady nějakou uzonkou cestičku. Zajímavá cestička. Jdeme dál. Vlastně mám pocit, že tady nic nebude. Nebo jo. O jo, vlastně tady musím najít ten štít. Výborně, ten se nám bude hodit. Záhadné světlo, které mi ukazuje teda jako využít. Jinak tohle nám připomíná, jak z Shadow of the Colossus, jak ten klučina vlastně spadnul tady do toho, do té vody. Velmi, velmi podobné místo, akorát není cesta dál teda. No tak, asi půjdeme zpátky. O. Protože budeme potřebovat něco rozbít od něj. Sama to nezvládnu, takže tohle je taková přemýšlející hra, to je přímo úplně tvořený pro mě, jelikož já potřebuji trošku přemýšlet. A jak říkám, já už si to vážně nepamatuju. Takže naposledy jsem to hrála nějak na konci prosince, bych řekla. No už je docela doba. Takže se dočkáte mých krásných pádů. On tady hajá. Už jsi tady. Svítící očička, ježišmarja, jak to bliká. Tak, co si o tom budeme myslet? Že si není jistý tím, co to je. Ale nám to hodně pomůže. Tak pojď zpátky, pojď. Rozbijeme si cestičku. Tak. Jdeš za mnou. Tak a tady potřebuji, abys mi to rozbil. Je za mnou? Není. Jo, je. A tu ne kamiťak osou boj. On trikono, a víz. Tak a pojď. Tak a máme cestičku volnou. Takže on vlastně šlehá ocáskem takhle hezky to. Blesky. To je zajímavé místečko tady. Pojď, kde seš? A už jde! Takže tady si musíme dát trošku pozor. Hop! Naše skoky, ježišmarja, to si užijeme. No, tady trošičku uhneme. Jelikož já potřebuju znova, aby mi to rozbil. Výborně. Ježišmarja, to by bylo horký. Uvolni mi cestičku. O, nekňuč. Tak, máme tady další sutiny. Ježišmarja. O, voda. Skáčeme! Bum! Máme rádi vodičky. Kde seš? Skočíš taky, že jo? Nenecháš mě tady samotnýho. Pojď. Už na mě koukáš, že prej je. No, jako tam skočit? Je to mokrý. Ale okej. Okay. No pojď. Je to jenom voda. Buď jak kočka, pojď. No. Už jsi tam skoro byl. No pojď. Štít si dáme, ale, no, pojď, už tam skoro seš. Rozbijem si to tu.
Bum. Ou, ou, ou. Tak, půjdeme nahoru. Jakož on se zdá, že ne, voda ne. Tyjo, takhle šplat po řetězu. Tak pojď, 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 pojď. Ne, ještě se otoč, kámo, ještě ano. Ježišmarja, to nebylo v plánu tam skočit, ale výborně. Tak já potřebuju tohle trošku rozbít. Dám je to dolů, ježišmarja, tady blbnu. Tlačíme, tlačíme, tlačíme. A nalákáme ho teda. O! Oh. Tak, na barely. O, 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 o. Ježišmarja, ale dobrý, ještě to zvládá. Tak pojď, koukej, co tady máme. Dívej. O! Oh. Skočíš pro to? Ano, prej, pro tohle prej, o, oh, o, oh, o, oh, oh, bude skákat. Jak už to papá, tak jdeme mu dát ještě jedny. Ještě jeden je tady, myslím, a ne, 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 to jsem nechtěla. No, ještě tady jsou dva. Výborně. Vem si. Jak je hezky mokrej. Já ti to tady hodím. Ne, nehodím. Tak a teď ti to hodím. O, jak to chytil. Nechytil. Ti to plave nahoru. Máš to z příchutí vody. Tak. A poslední. A pak můžeme cestovat dál. O. A zase, no. Už to plave nahoru. O, oh, ne, je to tamhle, viď? Tak, vem si to, vem si to. Ježiš, jo, jo, jo. Bum, do vody. A já si potřebuju chytit. Já se chytím, já si jenom chytnu, jo. Máš hezky modrý. Modrý, ježiš, mokrý. Pírka. Tak, kam půjdeme, kámo? Skočíme nahoru. Takže tady mu budeme dávat takový ty signály nebo něco takového, aby to pochopil. Nahoru. O, on to chvilku bude asi zkoumat, jakože neví. Pojď. Vlastně on nebude, on neuposlechne hned, to je takhle naschval, je to zvíře přece. A, už jde, ježiš, malinký křídílka. Tak, půjdeme. Asi vyskočím. Ježišmarja, co děláš? Máme tady nějaký jezírečko maličkatý. A dírku, pojď, pojď, pojď. Tak já potřebuju zase tvou pomoc, kámo. Hned vylezeme. O, zase nevidíme. O, tam máš hlavu. Hej. Hlavu ne. Hlavu nechcem. Tak a prosím. Tamhle. Tak já jdu dolů, já tě tady ještě víc takhle navedu. Jakož vypadá, že... O, nebo já se můžu tady chytnout? O, jo, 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 se tady chytím. Říkám, dělám failíky, to je krásný. Jako bych to hrála poprvé. Tak, projdeme. Máme tady krásnou zelenou planinku. Hmm. O, prej, tady se rozloučíme. Musím se vrátit zpátky do mé vesnice, no, takže tady prej, ahoj.
Tak jdeme. Tak jdeme. Ale vypadá to, že Chico, ne. Ten si řekne sám, kam půjde a prostě ne. Jdi domů. Jak na psa. Tak, tady nám hezky skočí před držku. Takže tady nám, nebo nás, velká cesta právě začíná. O, je to tady obrovský, fakt mega obrovský. Aratizi, Utetara Lastuzi, Arakastakaru, Inokia, Atadurokutuzi, Yanomotkatunek, Aukuzi. Ne, chudáč jako nemůže lítat. Ne. Prostě musíme si vystačit s tím, co máme, a to jsou tvoje skoky momentálně. Já bych potřeboval jít sem. Takže asi se můžu takhle přicestovat. Ježíš Maria. Tady se mi stahují věci. Jak na mě kouká, tak smutně. Prý kam jdeš? Já jdu. Já si jdu. On mě bude hezky následovat. Pojď! Pojď to, Riko. Teď musím jít řetězem. Tady kluk šikovnej, ježišmarja, už tady skáče. A já se tam nemůžu podívat. Bum. Tak, velku. Hop. Tak oba máme hodně práce, vypadá to tak. Já šplhám, on si skáče, no. Mladá krev, ten má síly. Tak už tam skoro budeme. Tak šup dolů. A ne. A já bych teda... Počkala na něj. Hop, hezky, hej, tonk. Ježišmarja, trošku se to kvrdla. Pojď. Výborně. Takže tady budeme rozbíjet další věc. Bum. No a máme tady, vrata. No, tak si to sešplháme asi dolů. Kámo. Půjdeme tam spolu, viď? Výborně. No, pojď. Já se chytím. A ty dojdeš, jo? A budeš mi věřit, že jo? Protože já tobě taky budu věřit a nevím, kde jsem. Jo, vypadá to, že to jsou záda. Nekoukej tamhle už nejsem. Co, něco tam je? Tak pojď. Ne, ale jo. Hezky jdem. No. Chápeš to? Ne. Tak asi jdu sama. A teď jdeš, jo. Prej, ne, jako... První chodit nebude, no. On ještě ve mně nemá takovou důvěru. Tak jdem.
Vidíme tady nějakou dírku. Oh. Vlastně tady mi to radí, když je tady ten motýlek, že je tady blízko ten barel, tím ho pak můžu nakrmit. Takže půjdeme se podívat nejdříve sem. Já patřím k těm lidem, co rádi docela šmejdí okolo, než někam dojdou. Oh! Ta hlavička, roztomilej je, tam teď nejde, tam se nedostaneš, kámo. My musíme najít trošku jinou cestičku. Koukneme sem. Tady vidím barel. Ale ještě se sem nedostanu, jelikož já tady potřebuju jeho. Tak jsme nahoře. Kamaráde? Už jdeš? Slyším ho, ale nevidím. O, tady je! Tak pojď. On to chápe, on musí... Pojď. Hezky s ním musíme pomaloučku. Tady žádný spěchání. Tak a vyskoč sem. Už se připravuje. Juhu, rychle utíkáme. Ano, proč mi to tady furt radí, co mám dělat, když... To nějak ovládám. Tak. Pojď, tady máš barel. O, to jsem nechtěla udělat. Rozbij to. Výborně. Ty seš... Ne, teď jsem... Už jsem to nechtěla. Oh, jak mi to svítí. Vytáhneme ten barel. Na, napapej se. Vem to z mý ruky. Tak ne. O, ale takhle to chytne. A teď se načepí hříze se. Jak ptáček. To je roztomilý. Okay, kam teď? Už jsem zase nějak zapomněla. Vzhledneme se trošku nahoře. Vypadá to, že spíš máme líst někam tudy. Tak si spůjdeme sem trošičku. O, ne, kámo. Tak, výborně. Velmi šikovný. Tak, budeme trošku šplhat. Hop. Oh. Znova hop. Tak, už jsme blíže k cíli. A pak se chytnu jenom toho řetězu a to bude něco, jelikož já něčeho se chytat, bože, už se bojím. Ne, co tam jdeš dělat, kámo? Všechno jsem slyšela. No, tady se bude muset chytit. Výborně, na první pokus. Šplháme. Tak, kam dál, podíváme se. Vypadá to, že asi sem. Ano, ale teď potřebuji, aby skočil i on. Zvládneš to? A ta ještěrka, to je shadowová úplně. Tady bude asi barílek, ano. Dáme ti napapat. Ale... To dáme za záda. Tady to vytáhneme. Ano, už se to nese. Oběd se nese. Výborně, on to chytil. Tomu jsem nevěřila teď. Tak a rozbijeme si cestičku ven, takže vememe štít. A ne, vememe ho.
Bum. Vždycky jak si tak zaječí hezky. A tady vím, tady si to pamatuju. Pojď. On vždycky jak kdyby se styděl. Kdo se tady stydí? Já si jenom tak hezky jdu. OK, já ti to budu věřit. Tak a my to teď spolu hezky přeskočíme, že jo? Jelikož tohle rozhodně sama nezvládnu. Pojď. Nechci vidět tvůj zadek. Kam koukáš? Voda je zajímavá, viď? Ne, počkejte, já jdu asi blbě, já mám jít tudy. On na to čumí, ježiš, on mi radí, já jsem debil. Ach jo, to je tak hrozné. Takže, já už jen tu druhou stranu se má přeskočit. A takhle sám on si půjde, jelikož že mu nic jiného nezbývá. No, hop. Nádhera, jak čičinka. Nevidíme nic teda. Tak už je dole. Už je dole a tady, dámy a pánové, bychom to mohli ukončit. Takový první díleček. Tady pojď sem. Pojď se rozloučit. Už leze. Takže dámy a pánové, já doufám, že se vám tento první díl z této série teda líbil, jelikož v ní teda hodlám stejně pokračovat. Já doufám, že se vám bude líbit. Co tam koukáš, co tam čumíš? Koukni se hezky. Jo. Máme tu ale pěknou krajinku tady. Moc jich tady nebude, takže si nesmíme zvykat. Že dámy a pánové, doufám, že se vám teda tento díl líbil a teda uvidíme se u dalšího videa. Takže ahoj, já to Riko. Toriko, co pak děláš? Toriko taky zdraví, ale momentálně je trošku zaneprázdněný něčím, no. Takže ahoj.